Dobrý den, děkuji moc za pozvání, moc si toho vážím, že tady dneska můžu vystoupit a představit projekt Hejblíkovic písničky. Písničky, které děti baví a učí, jsou ideální pro mateřské školky a přípravné první a druhé třídy. Ty děti skutečně, když je zpívají, tím, že jsou spojené s pohybem, tak se něco učí, mimo jiné český jazyk, takže vlastně tady můžete vidět obrázek, to je zrovna akce pro předškoláky. Tady druhá. Ale jsem chtěla říct, že vlastně začínáme i zkoušet vlastně teď pro ukrajinské děti, protože ty písničky jsou vlastně spojené s pohybem a ten pohyb vychází z těch textů. Tak, co se týče vzniku toho projektu, tak vlastně ten příběh je velmi podobný jako příběh projektu Výchova k cnostem. Já sama mám tři děti a vlastně, když jim bylo kolem 3 let, tak jsem hledala písničky, které by mi dávaly smysl, které bych jim ráda pustila a které by na nich zanechaly nějakou stopu. Tyto písničky jsem v češtině úplně nenašla, ale hojně existují například v němčině. Říká se jim Kreisspiele a vlastně prakticky ve všech mateřských školkách v Německu se s nimi pracuje. A protože jsem vlastně vystudovala překladatelství a tlumočnictví, tak jsem začala sama psát vlastně na základě té zahraniční inspirace, především z toho německého prostoru, české texty a potom jsem je začala využívat vlastně při vedení kroužků a postupně vlastně ta zpětná vazba od rodičů a to, jaký to úspěch mělo u těch dětí, tak mě a moji kamarádku motivovalo k tomu, že vlastně vznikl ten projekt Hejblíkovic. Ty písničky vlastně, a teď budu mluvit o tom německém prostoru, fungují vlastně přes 200 století. Jako příklad mohu uvést písničku, nebo ona je to vlastně taková svým způsobem hra Zajíček v své jamce, kterou vlastně předpokládám, že všichni znáte. Jsou to vlastně takové písňové hry, kdy skutečně nejde o výhru, nabízí těm dětem nějaké bezpečné prostředí, kdy každý se může zapojit, na každého přijde řada, nebo většina z těch písniček to tak má. Mohou se zapojit děti různého věku a co je důležité, že ty děti vlastně jsou schopné s těmi písničkami pracovat bez předchozí znalosti, nemusí si je takzvaně naposlouchat, protože ty písničky jsou psány tím jejich jazykem. Jsou velmi jednoduše strukturované a jsou vlastně postavené na opakování. Takže ty děti to velmi rychle chytnou a velmi rychle fungují. A není proto ani třeba dlouhá příprava. Tak, ty písničky, tady jsem udělala takový sumář toho, co vlastně podporují, myslím si, že nějakým způsobem lze říct, že to může navazovat i na některé z těch cností, které tady byly zmiňovány. A dovolila bych si ještě zdůraznit, že vlastně, a to se nám potvrzuje, vlastně když s těmi dětmi pracujeme, podporují jejich kreativitu a fantazii v tom smyslu, že řada z těch písniček jde nastavit o další sloky. Tím, že se opakují, tak řeknu příklad, tak máme písničku o medvíďatech, která po první sloce dupou, po další sloce skáčou, po další sloce dělají něco jiného a když ta písnička skončí, tak vlastně vyzýváme děti k tomu, aby sami přišli s nápadem, co by ta medvíďata mohla ještě dělat. A přidají se vlastně dvě další sloky s tím, že se vlastně zapojí ty nápady těch dětí. A je opravdu krásné vidět, jak ty děti jsou nadšené, že se vlastně můžou zapojit do toho tvůrčího procesu a že se to pak vlastně i hned ten jejich nápad zrealizuje. A ještě se dovolím zdůraznit to, co i já jako z pohledu rodiče považuji za extrémně důležité v dnešní době, že ty písničky jsou spojené s pohybem, který prostě pro ty děti, já když teď vidím některé děti, tak si myslím, že teda pohyb je opravdu extrémně, extrémně důležitý. Můžeme vám nabídnout CDčko. My jsme vedli ty kroužky, ale pak vlastně, když jsme se rozhodli, že vytvoříme ten projekt, což je jakoby nějaký příběh, starší bratr, starší sestra, Hejblík a Hejblička, kteří učí děti mladší sourozence nebo mladší kamarády, tak o světě kolem nás, tak jsme si vlastně našli profesionální herce, kteří se stali tím Hejblíkem a Hejbličkou a se kterými jsme natočili videoklipy. Prvních 5 už máme vlastně natočených a jeden z nich bych vám s dovolením pak na závěr pustila. A s těmito konzervatoristy a dnes už vlastně profesionály jsme vlastně natočili i tady to CDčko s 15 písničkami a vlastně
doba covidová nepřála setkávání, ale přála tvoření. Takže jsme vlastně vytvořili i takovýto pracovní sešit, kde vlastně k těm 5 písničkám, které už máme na YouTube, tam vždycky dvojstrana, kde jsou noty pro klavír. Je tady vlastně i QR kód na ten konkrétní videoklip, abyste si ho mohli vlastně pustit jako takové vůzovká instruktážní video. A potom vlastně na té následující stránce je vždycky vlevo, jsou různé úkoly, protože s každou tou písničkou se dá potom dál pracovat. A vpravo je potom taková, my tomu říkáme vybarvovánka, ne omalovánka, která je zase spojená s dalšími úkoly, propojenými s tou písničkou. Tak to je vlastně první věc. Další věc, jak jsem zmiňovala, s těmi písničkami se dá pracovat, takže vlastně můžeme přijet i za vámi osobně a ukázat vám to, jak se s těmi písničkami pracuje, provést vás jimi, a nebo co se teď osvědčuje i z důvodu úspory času, spojit se online vlastně a udělat takový krátký webinář. Zároveň připravujeme, a to bych byla určitě moc ráda, z těch dosavadních zpětných vazeb, že bychom vlastně připravili takovou sadu s těmi Hejblíkovic písničkami pro celý školní rok, na každý měsíc vlastně jednu tu písničku, a k tomu vlastně materiály, které navazují na to téma té písničky, různé úkoly tvoření a podobně. Takže to je v přípravě. A jak jsem zmiňovala, našli jsme si ty dva profesionální herce, tak pokud by byl zájem, tak je možné i vlastně udělat živé vystoupení z Hejblíkovic, ale jak jsem říkala, jako my jsme vlastně pracovali s těmi dětmi na těch kroužkách, nebo vlastně pracují paní učitelky, nosný, co je nosné v tomto projektu, je vlastně ten obsah, ty písničky. Takže vlastně vy, pokud vás to zaujme a pokud vám to bude dávat smysl, tak vlastně můžete s těmi písničky s dětmi pracovat sami. A teď na závěr bych vám chtěla pustit písničku, která má teda asi 2,5 minuty. A je to vlastně písnička Co já o svém těle vím. A uvidíte vlastně v ní dobře to, jak je vlastně propojený ten text s těmi pohyby. Holky, kluci, poslouchejte, co já o svém těle vím. Pozor, pořádně teď dejte, jinak vám nic nepovím. Já oči, uši pod dvou mám, jen ten nos je tady sám. Taky břicho kulaté a i vlasy střapaté. Pravou, levou ruku mám, když chci, tak ti zamávám. Srdce bije jako zvon, nohy dupou jako slon. Na špičkách už umím stát, kde je čelo ukázat. Za záda si ruce dát, splna hrdla zaspívat. A teď rychleji. Já oči, uši pod dvou mám, jen ten nos je tady sám. Taky břicho kulaté a i vlasy střapaté. Pravou, levou ruku mám, když chci, tak ti zamávám. Srdce bije jako zvon, nohy dupou jako slon. Na špičkách už umím stát, kde je čelo ukázat. Za záda si ruce dát, splna hrdla zaspívat. A teď ještě rychleji. Já oči, uši po dvou mám, jen ten nos je tady sám. Taky břicho kulaté a i vlasy střapaté. Pravou, levou ruku mám, když chci, tak ti zamávám. Srdce bije jako zvon, nohy dupou jako slon. Na špičkách už umím stát, kde je čelo ukázat. Za záda si ruce dát, splna hrdla zaspívat. La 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 la
Je to individuální, ale řekla bych, že převážně je to teda pro to předškolní věk, až třeba první třída je tak jako ten zlatý střed, a potom individuálně až třeba druhá a třetí třída. A co je podstatné, s těmi písničkami se dá různě pracovat a tady k té konkrétní písničce bych uvedla jenom pro ilustraci. Třeba jsme položili otázku, zkuste obměnit ten text a doplnit jiné části těla do té písničky, tak aby to fungovalo. Jo? Takže vlastně třeba jen ten nos je tady sám, jen ten krk je tady sám, nebo prostě uvědomit si, které části těla jsou párové a podobně. Takže vlastně takhle se dá potom dál pracovat i s těmi staršími dětmi.